nepiš. Jak si můžeš být tak jistá? My to vydržíme, my to zvládneme. Ne! Ty potvoro! Keto, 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 keto. Je to lovely. Krása střídá nádheru. Tady krása, tady nádhera. Neřekl bych to líp. A co jsme všechno už viděli? Přístav a obří loď, největší na světě. Tamhle za náma, jo, je tam vidět. Já jsem tak velký, že ani skoro není vidět. Jo, jo, ale je tam. Tamhle. Je krásná. Tapas jsme si dali, že jo? Tapas. Málo za málo peněz, málo jídla za málo peněz. Dvě Ečka, takže pohodička. Zatím příjemný pocity. Je to moře tady. Jo, jo. Milujeme Malagu. My! Tady Malago. Bude teď pro tebe. Kradeš? Ne. Jenom zkouším, jestli mi jdou do kapsy. Tak, hodně. Všechno nejlepší k narozeninám. No ne! Nejvíc jsem chtěla počkat na 40, ale... To se neudržela se. Všechno nejlepší. Děkuju. Wow. Jsem šťastný. Letos jsem to fakt nečekal. Já jsem čekal, že třeba dostanu letadlo, ale loď? Why not? Říkala, že ji potřebuješ. Jo, no, že tu loď, ještě loď nemáme vlastně. Poplujeme kolem světa. Jo, jako Kryštof Kolumbus. No, vodovodem.
to kvete, jak je to živíce. Kam jedeme?